Ahoj, vítám vás u dalšího videa, které se týká tarotových karet. Dneska karty číslo 2 Velekněžky. Velekněžka symbolizuje ženský princip, to už je logický, podívejte se na ní. Je čistá, je to duchovní pana, žena, tady v tomhle případě Persefona, krásná Persefona, má granátové jablko, padají lilie. Velekněžka je v podstatě Eva předtím, než padla. A nebo krátce po pádu. Je to ženská duše, která je ve spojení se svým mystičným a duchovným a která si cení své čistoty, která ale částečně už může být narušována nebo narušena. Ona stojí mezi dvěma krásnými sloupy, to je tam velice často na těch kartách velekněžek. A pokud si tu kartu vytáhnete, tak to znamená, že se musíte začít soustředit. Pokud jste muž, tak na tuhle tu svoji ženskou stránku popřípadě najít ženu, která tohle symbolizuje. A pokud jste žena, takže v sobě musíte najít tyhle ty duchovní kvality, kvality, které se týkají noci a měsíce, spíš než nějaké viditelné materiální stránky. Znamená to, že máte hloubat v sobě a ve své duši, v tajemstvích, které ve vás jsou. Všimněte si, že ta velekněžka stojí v takovémhle podzemí, ona je v podstatě v hádu, protože tam se dozvídá ta tajemství o životě a smrti. Velekněžka je docela milá karta. Nepamatuju si, že bych si ji někdy vyložil v nějakém negativním slova smyslu. V podstatě její jedinou stinnou stránkou je samozřejmě to, aby člověk nebyl příliš utopen tím duchovném a nezapomněl na to, co je tam vzadu, a to je ten vchod do toho skutečného bohatého světa, který souvisí hned s další tarotovou kartou.